Dobré dopoledne, vážené dámy a vážení pánové. Já se jmenuji, jak už zaznělo, Pavel Kaplan. V tom krátkém představení bych chtěl říct, že jsem tedy z ČSOB pojišťovny, pracuji jako produktový manažer v divizi neživotního pojištění. Nepředstavujte si pod tím, že bychom snad vytvářeli pojistné produkty pro nějaké záhrobní záležitosti, prostě se zabýváme klasickým pojištěním majetku, odpovědnosti, finančních ztrát a přesně do tohoto ranku spadá i pojištění letectví a konkrétně i pojištění bezpilotních letadel. Když mě pan Kaftan z Robodronu vyzval, abych na této konferenci řekl pár údajů k našemu produktu pro pojištění dronů, tak jsem byl velice potěšen, takže pojďme na to, ať nezdržujeme další program, ten blok je poměrně krátký. Úplně v úvodu bych rád představil naši pojišťovnu, protože možná máte s námi nějakou zkušenost, možná ne, možná ji teprve učiníte, minimálně přes pojištění bezpilotních letadel. Každopádně ČSOB pojišťovna se řadí mezi univerzální pojišťovny na trhu, to znamená, nabízíme škálu životních i neživotních pojištění. Jsme členem silné finanční skupiny ČSOB, asi všichni znáte ČSOB banku, takže tím to představení té skupiny nebudu dále rozšiřovat. Na trhu jsme od roku 1992 původně pod hlavičkou IPB, pak došlo k fúzi v roce 2003 a od té doby vystupujeme jako ČSOB pojišťovna. V loňském roce byla naše pojišťovna oceněna ratingem A- se stabilním výhledem, což jistě svědčí o stabilitě našeho finančního ústavu. A v podstatě na trhu v České republice zaujímáme 5. místo se 6,4% podílu, což představuje zhruba 7,5 miliardy předepsaného pojistného ročně. Musím říct, že pojištění letectví, které nabízíme jako produkt od roku 2006, se na tomto předepsaném pojistném podílí v podstatě zanedbatelným procentem. Přece jenom ten segment pojištění letadel v České republice není velký a právě pojištění bezpilotních letadel je možností růstu tohoto segmentu. A jak uvádí ten snímek za mnou, ta poslední upoutávka, tak do pojištění bezpilotních letadel jsme se vrhli od začátku dubna letošního roku, takže jsme výrazně v počátcích, sbíráme zkušenosti s tímto produktem, řešíme specifické záležitosti, podobně jako třeba UCL, které říká, je to o řadě kompromisů, tak i nastavení pojistného produktu je o řadě kompromisů a vyvíjí se. Pojďme se tedy podívat, co přesně v tom produktu pro pojištění bezpilotních letadel nabízíme. Tak jako někteří naši konkurenti dříve před námi nabízíme pojištění odpovědnosti za škodu, jak tady zaznělo z úst zástupce Úřadu pro civilní letectví, bez tohoto pojištění v podstatě nemáte šanci uspět v tom správním řízení za účelem vystavení oprávnění k létání. O detailech, o rozsahu toho pojištění si řekneme za chvíli. S čím jsme přišli v tom dubnu jako první na trhu, je havarijní pojištění bezpilotních letadel a chtěli jsme nabídnout komplexní rozsah krytí, takže ta bezpilotní letadla nejsou provozována většinou jen tak pro zábavu těmi, kdo se vážně touto oblastí zabývají, takže ta bezpilotní letadla nesou určitá pracovní zařízení. V současné době to jsou většinou různé typy kamer a podobná monitorovací zařízení, takže ten produkt havarijní pojištění, v části havarijní pojištění nabízí i pojištění pro tyto podvěsy. Zase řekneme si více detailů o rozsahu havarijního pojištění. Komu je nabídka určena? Převážně provozovatelům. Zase už tady dneska zaznělo, že dojde-li ke škodě, tak
nejsnazší je obrátit se s nárokem, zejména tady v pojištění odpovědnosti, teďka bavme se o odpovědnosti, obrátit se na provozovatele, protože provozovatel je ten, kdo odpovídá primárně za vzniklou škodu, jsou na něho kladeny povinnosti legislativní, sjednat pojištění, takže nabídka je pro provozovatele a my se seriózně zabýváme provozovateli, kteří provozují ten dron ne pro rekreační a sportovní využití, ale pro ty ostatní záležitosti, to znamená letecké práce, podnikání pro vlastní potřeby a podobně. Takže tam je nutně třeba mít od Úřadu pro civilní letectví vystaveno povolení k létání a kryjeme i období, kdy probíhá to správní řízení, které tady už bylo zmíněno. Takže tu lhůtu, kdy vlastně probíhá správní řízení za účelem získání povolení k létání, která tady zazněla, že je dvouměsíční, plus pak tam mohou následovat další měsíce za účelem navýšení vlastně těch oprávnění, tak kryjeme ty lety, které v tom období jsou prováděny. Něco víc k těm jednotlivým pojištěním. Pojištění odpovědnosti za škodu, případně za újmu, pokud se jedná o poškození zdraví a života, tak je sjednáváno ve velmi podobném rozsahu jako v běžném leteckém pojištění, které nabízíme v segmentu General Aviation. Je to rozsah, který odpovídá požadavkům nařízení 785/2004, nařízením, které vlastně je závazné pro všechny státy Evropské unie. U nás bylo implementováno v podstatě leteckým zákonem, byť platilo i před tou implementací. Pro bezpilotní techniku, která v drtivé většině případů zatím bude spadat do kategorie vzletové hmotnosti do 499 kg, je minimální požadovaný limit pojistného plnění 750 000 SDR. Kdo neví, co je SDR? Všichni víme? Nevíme. SDR je mezinárodní, je to měnová jednotka, stejně jako euro, dolar a podobně. Najdete ho na kurzovním lístku České národní banky a je to jednotka Mezinárodního měnového fondu. Aktuálně včera kurz byl 34,40, takže když si to přepočítáte, tak vlastně ten limit je sjednávaný limit pro tu odpovědnost za škodu neboli za újmu zhruba 26 milionů korun. Možná si řeknete, je to hrozně moc. Minimálně tohle si řekli všichni provozovatele letadel ve všeobecném letectví v roce 2005, když to nařízení vstoupilo v platnost. V aeroklubech prostě bylo šílený halou, proč budeme platit za takhle vysoké limity. Když se podíváte teďka po rok a půl po účinnosti nového občanského zákoníku na to, jaký jsou škody na zdraví v povinném ručení, tak zjistíte, že rezervy na škody ve výši 15 a 20 milionů na jednoho člověka se staly běžnou záležitostí. Takže tu újmu, kterou můžete způsobit tím bezpilotním letadlem, zejména na zdraví, v této výši je poměrně snadné dosáhnout. V okamžiku, kdy zraníte více jak jednoho člověka, tak ji můžete i hravě překročit. Takže těch 750 000 SDR byste měli nalézt ve vaší smlouvě, ať bude vystavena od nás, případně od konkurence. To v podstatě říká i doplněk X v té tabulce 1 na řádku 8. To je požadavek vlastně té naší legislativy. Odpovědnost kryje tedy, už jsem zmínil, škody na zdraví, samozřejmě také škody na věci, ale ty zdaleka z praxe nejsou tak rozsáhlé jako ty škody na zdraví. Takže pokud se někdo bojí, že mu dron spadne na drahé auto, jasně, může se to stát, většinou to totální škodu nezpůsobí, budou to nějaké plechy a podobně. V okamžiku, kdy způsobíte újmu někomu na zdraví, tak se skutečně můžete dočkat toho, že ten žalovaný nárok se bude pohybovat i kolem 20 milionů.
Takže to by bylo k tomu povinnému pojištění odpovědnosti a k tomu my jsme tu nabídku rozšířili o havarijní pojištění. A to je samozřejmě také to, co vás jistě zajímá, protože to je pak, dojde-li k pádu, jak tady zaznělo z úst představitele UCL, počítáme s tím, že ty bezpilotní letadla spadnou, tak my taky počítáme s tím, že spadnou. Tak to je asi to, co vás zajímá, protože to je škoda, která vznikne přímo vám. Takže u toho havarijního pojištění jsme se také zabývali tím, jak maximálně pokrýt rizika, která mohou vznikat. A to nejenom při letu, přípravě k letu, přistání a podobně, ale i v době, kdy to bezpilotní letadlo převážíte, skladujete, je servisováno a podobně. Proto my jsme v té části havarijního pojištění rozdělili tu pojistnou ochranu podle provozních režimů, které rozlišujeme dva, to znamená provoz bezpilotního letadla, což je, jak je tam uvedeno, pojíždění, vzlet, přistání a samotný let. Tam je rozsah pojištění nabízen, nebo je tam automatický rozsah pojištění, který přesně kopíruje rozsah, který nabízíme ve všeobecném letectví pro velká letadla, pro sportovní létající zařízení, většinou ultralighty, poptávají to havarijní pojištění. Takže to je takzvaně all-riskové pojištění. Říkáme, že pojištění se vztahuje na jakoukoliv nahodilou škodu, která není v pojistných podmínkách, které vlastně stanovují ten rozsah krytí, která není vyloučena. Ten druhý režim, kdy bezpilotní letadlo zrovna nelétá, máte ho uloženo, přepravujete ho na místo, kde budete provádět nějaký výkon, nějaké práce a podobně, tak ten rozsah pro tento režim je postaven na vyjmenovaných pojistných nebezpečích. Automaticky kryjeme škody, které vzniknou působením živelných událostí, klasický požár, výbuch, vichřice, kroupy, vodovodní škody, kdy praskne potrubí v budově a v podstatě ta unikající nejenom voda, ale i jiná kapalina zničí ty věci kolem. Takže to jsou ty živelní nebezpečí, pak jsou tam rizika odcizení, krádeží, případně loupeží, protože to se také může lehce stát, že vám ten bezpilotní letoun bude odcizen. No a přímo škody při přepravě. Když jsem říkal, že kryjeme škody při přepravě, tak zejména škody vzniklé při dopravních nehodách, nárazem, střetem s jiným vozidlem, s pevnou překážkou, dojde k poškození nejen vozidla, ale o tom se teď nebavíme, ale i toho nákladu, který tam máte, a to je to bezpilotní letadlo. Takže to jsou tyto dva režimy a dva rozsahy pojistné ochrany, které nabízíme v havarijním pojištění. Vy v podstatě, pokud poptáte havarijní pojištění, tak mezi těmito dvěma režimy nijak nevybíráte, ty tam jsou automaticky. A ten rozsah krytí vždycky závisí na tom, jestli zrovna létáte s tím bezpilotním letadlem, či nikoliv. Ještě bych chtěl vypíchnout pár vlastností těch pojištění nebo toho havarijního pojištění zejména. Jistě všichni znáte pojem z jiných pojištění, pojem spoluúčast. Je to částka vyjádřená různě, ať finančně, nebo procentem, nebo ve dnech a podobně, kterou se podílíte jako pojištěná osoba na pojistném plnění. V pojištění odpovědnosti není sjednávána žádná spoluúčast, takže tam se na té škodě nijak nepodílíte, na tom plnění. V havarijním pojištění vám dáváme na výběr, nebo klientovi dáváme na výběr, jestli akceptuje spoluúčast 10, 20 nebo 30% ze škody, která vznikne. To samé platí jak pro samotný bezpilotní letoun, případně systém, tak pro ten podvěs. Podvěs má taky svoji spoluúčast také v těchto tří úrovních 10, 20, 30%. My jako pojistitel nemáme ambici diktovat provozovatelům bezpilotních letadel jakékoliv extra povinnosti nad rámec obecně závazných právních předpisů.
Co požadujeme od vás, od provozovatelů, je to, abyste dodržovali tu legislativu, která je aktuálně platná a kterou vytvářejí osoby povolané, například Úřad pro civilní letectví a podobně. Takže zejména mluvím o doplňku X k leteckému předpisu L2, kde těch povinností je přehledným způsobem zpracováno spousta. Samozřejmě pak tam jsou další legislativní předpisy. Kryjeme škody, které vzniknou v době, kdy bezpilotní letadlo pilotoval člověk, pilot, který je uveden v povolení k létání. V okamžiku, kdy je bezpilotní letadlo v režimu ještě před tím vydáním povolení k létání, to znamená, probíhá to správní řízení na UCL, tak je to osoba, která je uvedena v té žádosti, nebo osoby. Pokud by to letadlo pilotoval někdo jiný, tak pojistné plnění, nevzniká nárok na poskytnutí pojistného plnění. A samozřejmě vy tím porušujete platnou legislativu. Co bych chtěl ještě vypíchnout, je to, že přímo v pojistných podmínkách, respektive samotné pojistné smlouvě, zdůrazňujeme jednu z povinností, která je zakotvena v doplňku X, a to pilotování bezpilotního letounu na dohled. Já jsem se o přestávce ptal pana Balhara, jestli UCL povolilo pilotování jinak než na dohled, protože ta možnost v doplňku X dneska je daná, tak jeho odpověď byla, že zatím nikoliv. Takže dneska ta povinnost, kterou v té smlouvě máme a říkáme, že pojištění se vztahuje pouze na škody, které vzniknou při dodržení té povinnosti pilotovat na dohled, je v souladu s tím, co se v praxi děje. Samozřejmě může přijít potenciální klient, který ten provoz toho bezpilotního letounu bude mít řešen na základě výjimky od Úřadu pro civilní letectví. Může to být například horská služba, případně jiný záchranný sbor. A my jsme pojišťovna, komerční subjekt, je to všechno, ty podmínky jsou otázkou vyjednávání, takže není tabu změna rozsahu pojištění v konkrétních případech. Povídal jsem vám tady o tom, že v tom rozsahu krytí je zahrnuto i to, když vám to bezpilotní letadlo, případně jeho součásti, které jsou nutné k řízení, někdo odcizí. Ve smlouvě uvádíme minimální požadavky na zabezpečení toho bezpilotního letadla. Když bude to letadlo přepravováno a škoda vznikne tím, že vám bude bezpilotní letadlo ukradeno z vozidla, tak požadavkem je, aby v té době, kdy k té krádeži došlo, bylo vozidlo uzavřeno a uzamčeno. To znamená, vy budete třeba někde na pumpě po natankování platit nebo si tam budete dávat kávu, tak požadavkem pojišťovny je, aby do toho vozidla bylo vniknuto násilně přes uzamčení, nikoliv, že vám tam někdo vlezl otevřenými dveřmi. No a pokud je bezpilotní letadlo umístěno jinde než ve vozidle, tak kryjeme situace, kdy je umístěno v budově nebo v nějaké jiné stavbě typu hala a podobně a ta hala nemá ve smlouvě definovány žádné konkrétní parametry, prostě musí být uzavřena, uzamčena se zavřenými okny. Jiný větší detail tam není. Pokud si odložíte to bezpilotní letadlo na louce, půjdete 50 metrů se podívat, jak to vypadá za horizontem a někdo vám ho odnese, bohužel to je takzvaná krádež prostá a to pojišťovny v podstatě v žádném majetkovém pojištění nekryjí. Ještě bych chtěl reagovat na ten podnět, který jsem zachytil v tom bloku předchozím, kde se řešily záchranné systémy. Oni se teda budou řešit i po tom bloku mém. Pan Balhar naznačil, že by pojišťovny mohly nějakým způsobem předepisovat ty safety, bezpečnostní prvky. Bavili jsme se o tom, když jsme vyvíjeli
produkt v tom rozsahu havarijní pojištění. Bylo potvrzeno, že zatím tady v podstatě není certifikován žádný tento bezpečnostní systém a my ho nepředepisujeme. Nikde není povinnost pro pojištěného mít bezpilotní letadlo vybaveno bezpečnostním systémem. V okamžiku, kdy tady bude existovat certifikovaný záchranný prvek, může se to projevit ve výpočtu pojistného jako faktor, který bude snižovat cenu toho pojištění. To je jisté, ale rozhodně nepředepisujeme povinnost mít tento záchranný systém jako součást bezpilotního letadla pro vznik nároku na pojistné plnění. Tak a teďka něco víc praktického. Když budete chtít poptat pojištění bezpilotního letadla, prosím vás, nevolejte mi, už jsem pár hovorů měl s potenciálními klienty. Jak jsem řekl, v rámci struktur pojišťovny jsem produktovým manažerem, takže nejsem za součástí distribuční sítě. Ten postup je v podstatě stejný jako u jakéhokoliv jiného pojištění. Ať pojištění není vyhledávaným typem služby nebo zboží, myslím si, že v tomhle případě tomu bude naopak, už jen z toho titulu, že odpovědnostní pojištění je povinné na základě vlastně platné legislativy. Každopádně v případě vašeho zájmu o nabídku pojištění je pro vás nejsnazší kontaktovat svého pojišťovacího zprostředkovatele. Firmy většinou mají pojišťovací makléře, někdo má pojišťovacího agenta, nebo můžete zavolat na infolinku pojišťovny, kde ale nečekejte, že vám hnedka řeknou, jo, bude to tak a tak. Oni dají kontakt někomu do distribuční obchodní sítě a ten vás bude kontaktovat a bude s vámi obchodně jednat. Při tom jednání bude nutné, aby ten pojišťovací zprostředkovatel od vás získal data nutná k tomu, aby v pojišťovně mohla být ta nabídka zpracována a vystavena. To znamená konkrétní dotazy na parametry bezpilotního letadla, jeho vzletovou hmotnost, jeho využití, zda chcete jenom odpovědnost nebo i havarijní pojištění. Pak se ptáme na zkušenosti pilotů. Chceme vědět jednotlivé piloty, chceme znát jejich nálet, chceme vědět, jestli prošli výcvikem pro konkrétní mise. To všechno má vliv na výslednou cenu pojištění. A v okamžiku, kdy je vaším zájmem pojistit i ta zařízení v podvěsu, tak chceme i specifikaci těchto zařízení s uvedením jejich hodnoty, protože potom jsou jednotlivě ta zařízení uvedena v pojistné smlouvě. Samozřejmě někomu to tak nemusí vyhovovat u těch podvěsů. Jak už jsem říkal, jsme určitě ochotní ke kompromisům. Už jsme řešili s jedním potenciálním zájemcem i to, že by to pojištění těch podvěsů fungovalo v jiném režimu, takže je možné tady volit i jiný režim než vyjmenování těch věcí přímo ve smlouvě. Tak já zrychlím. Potom, co se k nám dostanou ty speciální, nebo ty všechny parametry, vypracují specialisté v pojišťovně nabídku, ta je předána zprostředkovateli a vlastně následuje jednání o tom, jestli ta nabídka je OK či nikoliv. Pokud s nabídkou souhlasíte, vypracována a uzavřená smlouva a vystaveno potvrzení o sjednání pojištění. Tady na posledním slajdu je konkrétní příklad, jak by takové pojištění mohlo být namodelováno. Je tady zmíněn fiktivní bezpilotní letoun s vzletovou hmotností 6 kg s pojistnou částkou 250 000 a mají být pojištěny i dvě zařízení v podvěsu, 2 kamery, každá za 90 000. Pojištění odpovědnosti, mluvil jsem o tom, že tam bude limit 750 000 SDR ve smlouvě, je bez spoluúčasti, roční pojistné 8 500 korun. Pokud jde o havarijní pojištění, tak samotné UAV s pojistnou částkou 250 000 korun při 20% spoluúčasti má roční pojistné 18 590 korun napočtené a
Ta zařízení v podvěsu s hodnotou 180 000 korun, také při 20% spoluúčasti, mají spočteno pojistné ve výši cirka 20 000 korun. Takže to je roční pojistné pro v podstatě kompletní škálu toho, co lze pojistit. Takže já vám děkuji za pozornost.